Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Tara. Tereza Tara, dokumentaristka, režisérka, no vyjmenovávejte to. Umělkyně, no to už je v tom režisérka. Vedu kurzy osobního rozvoje pro ženy taky. Osobní rozvoj pro ženy, ano. Pro muže zatím ne? Zatím ne, ty ženy pak už ty muže rozvinou. Je to tak. Ale Tereza Tara, taky to jako není vaše jméno Tara, původní asi. Teď už je, ale dříve nebylo. Nebylo. Mm. Nebyla jste Plecháčová původně? To jsem nebyla. Ne. A teda, jak jste na to přišla, na to Tara? Tara, to tak jednou jsem se ráno probudila a zjistila jsem, že jsem Tereza Tara, tak jsem tu intuici následovala. Pardon, a křestní jste si nechala? Křestní jsem si nechala, ano. Ale ano. Čili vy jste byla Tereza jiná a najednou jste se probudila, byla jste přesvědčená, že jste Tereza Tara. No, já jsem to tak cítila. Ale vy jste udělala podle mě velmi zajímavý dokument, vlastně dokument o tom, jak antikoncepce ovlivňuje, řekněte to, já to neřeknu tak přesně. Je to takový film, který se jmenuje Hormonální akvárium. Hormonální akvárium. A je o tom, jak antikoncepce, pilulky z antikoncepce ovlivňují člověka, jak putují koloběhem vody a jak ovlivňují přírodu. Přírodu? Hmm. Že mají vliv dokonce na ryby, že jo? Na ryby, no. To vlastně... My tady máme ukázku, ano, z toho vašeho dokumentu. Tohle je asi vyšetřovaná ryba zrovna. To je zrovna hermafroditní ryba, která se našla v českých řekách. No a jenom, jestli byste to mohla slušně vysvětlit pro někoho, protože ano, oni si lidi někdy o tom zastechli a myslí si, že to je fáma celý, že jo? To jsem si taky myslela, proto jsem ten film natočila. No a můžete to slušně vysvětlit? Určitě. V podstatě, když ta žena spolkne antikoncepční pilulku, tak ona samozřejmě v ní nějak působí. A potom, jako každý z nás, močí. Ano, no, je to, hodně se to rozšíří. To se občas děje. A to, co z ní vychází, tak samozřejmě odcházíš tou kanalizací a přichází to do čistiny odpadních vod. Z toho těla to vychází v neaktivní formě, takže by se zdálo, že to nebude nic způsobovat. Ale když přijdete do té čistírny odpadní vod, tak vidíte, že dochází k čištění nejdříve mechanickému, pak biologickému. A to biologické čištění tam působí bakterie. Ano. A ty způsobí, že ty hormony se znovu aktivují. Aha. No a potom v podstatě tady to vidíte. To nevím zrovna, které to čištění je, jedno z nich. Aha. To je čistírna odpadní vod tady v Praze. A vlastně v té vodě, která vychází z té čistiny odpadní vod, už ty hormony vlastně jsou znovu aktivní a ty způsobují právě změny pohlaví u ryb i u jiných třeba organismů různé změny. To je jedno zajímavý téma, ale zrovna tak zajímavý je i to vaše druhý, jako v tom se vám nedá upřít, ohromně zajímavý začín. To je o tom fenoménu Járovi, nebo jak se jmenuje ten... Ano, ten, Guru Jára. Guru ano, Jára, to mě hodně zajímá. No to já věřím, to většinou jako může zajímá. No, no, to je takový... no a taky, kdybyste to slušně nemusí to každý znát, Guru Járu. Já ho teda osobně taky neznám. Ne, ale jako celou tu kauzu vlastně, nebo ten příběh. No to je takový muž, který si založil ezoterickou školu, ano, do které mohly jenom ženy. A ty ženy byly přesvědčené, že se musí nějak jako vnitřně očistit od svých bývalých partnerů, tak jim bylo nabídnuté léčení. Léčení, což ano, dělal sám Jára. Ano. Ano, přesně tak. To dělal právě on. No a já jsem měla takovou jednu kamarádku, která mě jednou pozvala na kurz jógy a já jsem se tam úplně jako necítila komfortně, takže jsme pak spolu odjeli a když jsme odjeli, tak ona mi teda řekla, jako co se jí stalo a tomu se říká odháčkování. Odháčkování, ano. No. A pardon, čemu? Ten film se jmenuje V čem je háček a to odháčkování je ten akt toho, jakoby zbavení se toho vlastně, té vazby na ty předešlé partnery. Takhle, jako odháčkování se od partnera, abyste se přiháčkovala k Járovi. No, jako asi to tak vypadá, ale vlastně myslím, že to není původně zmíněno v tom jakoby popisu. A Jára tady není, on byl někde na Filipínách nebo kde? No, já myslím, že on už tady jako vůbec není, no.
No, ale někde daleko. Já bych chtěla říct jenom, že já už to úplně tu kauzu teď nesleduju. Já vím, že se to pak jako vyvíjelo i s policií a tak dál. Že to totiž byla další věc, která vypadala, že to je taková jako kachna. No, a mě to vždycky jako zajímá, jo, prostě se podívat trošku pod povrch. Okay. A je pravda, že teda některé ženy samozřejmě prošly touto školou a byly velice spokojené. No, to mě zaujalo taky, no. No. A ono jich bylo hodně, jako. Že jim jako pomohlo prostě v jejich osobním rozvoji. Ale hodně jich bylo. Hodně jich bylo. Některé byly spokojené, některé byly nespokojené, některé ho zažalovali, některé naopak ho považují za svého guru a stále. No, ale to jsou stovky žen. Ano, to jsou stovky, možná tisíce žen. No, tak si to dokážte, jako představte, že jo, takový hádal. Já si to zkouším představit, no. A jako celý dny odháčkovávaj. Já úplně nevím, jaký jako ten muž měl denní rozvrh, to těžko říct. No ne, ale vy jste točila ten dokument o něm, že jste mluvila s těma účastnicema toho. Ano, já jsem vlastně té kamarádce, které se to stalo, tak ona se rozhodla, že zveřejní ten svůj příběh, tedy příběh. Jako anonymně, takže já jsem natočila to její krátké vyjádření do toho filmu V čem je háček a pak samozřejmě jsem se setkala ještě s dalšími ženami, ale řekněme, že většina těch žen měla jako hodně podobnou zkušenost. A pak jste říkala, že děláte osobní rozvoj žen. Osobní rozvoj žen, ano. Myslím se, jak vám přijde jako nějaká žena, vy se pojďte, jak je nerozvinutá. Já se soustředím hlavně na pohyb, na tanec. Jo? Jsme tady dělali s Kristýnou. Ano, to je krásné. Ale ten rozdíl mezi tady tím úžasným tancem a tím, co dělám já. Já jsem si protahoval šlachy. Já jsem vás viděla úplně jako úžasný. No. Že? Tady. Taky se mnou mluvíte už s protaženým. Já to úplně cítím, jo, to uvolnění a všechno. No, a takže vy taky děláte s nima pohyby? No, já s nima taky dělám pohyby, ale jako to je trošku, jde to odjinut, protože já moc nejsem jako dobrá na tu choreografii, jo, ta paměť úplně pohybová, jako není to právě, já jsem dobrá na tu spontánnost. To já taky, ale. No, že jo, no, tak právě se rozproudíme tím tancem a důležité je, aby se nenásledovala žádná forma. Jo, aby prostě nenásledovala žádná forma. Ne, aby ta žena prostě se hýbala tak, jak zrovna to cítí. No. No, a ona se tak hýbe, nenásleduje žádnou formu a ono to má takový efekt, že se třeba hodně uvolní. Aha. No, a potom je učím různý meditace, aktivní meditace, znáte to? Zkoušel jste třeba jako meditovat? To dneska jako dělá skoro každý, bych řekla. No, proto to nedělám. A jak je aktivní meditace? No, aktivní třeba kundalíny meditace. Co jste říkala? Kundalíny. No. My jako nejsme pořád pro děti, ale i tak. Kundalíny, meditace. No, ale to není jenom opakovat pro ženy. Opakovat to po vás nebudu, ale můžete to říct ještě pomalej? Kundalíny, meditace. No, to je taková meditace na pozbuzení životní síly. No, takhle prostě to začne. No, a ještě to pak pokračuje dál. To je teprve začátek. A naťukněte jenom začátek, jak to pokračuje, protože to vypadá, jako jste mě zaskočila trošku. No. To jak právě, to pokračuje? No to právě jako počkáte chvilku, jo? No. A pak jako si uvědomíte například to, že cítíte takovou jako lehkou vibraci v těle, tak ji následujete a to tělo necháte, aby se třáslo. A když ji necítím? No, tak tak znova kundalíny nebo ale já myslím, že to jako pocítíte. To pocítíte už jenom třeba to slovo ve vás něco způsobí, nebo tak. Který slovo? No to slovo kundalíny. A to jste vymyslela vy? Ne, to jsem nevymyslela. To je, jako to je překlad. To je velmi dávné slovo pro životní sílu, která jako se říká, že sídlí tady jako pod páteří a když tak se jako rozvíjíte, tak ona slovo. Tak... Ano, to slovo, a to, no. Ono to je jako od slova, to slovo, ta první část toho slova, ta znamená jako zdroj, to ne v našem, jo. A v jaký řeči jako, nebo? No já myslím, že to je jako v sanskrtu, nebo tady v těchhle prostě starých, jako, nevím. Sanskrtu, to přesně, ale nevím. No, se to teda dobře pamatuje, to je pravda. Jo, no, já si taky myslím. Ale jako tady vidíte, že co je ten vlastně zdroj i v tom našem jazyce, že jo, je to ten, tak vlastně to popisuje taky ten zdroj nějaký trošku, ne? To nevím, jestli bych řekl zdroj. Života třeba? No, můžeme takhle to nazvat. Ne? No, protože jsme spadli do jiného pořadu nějak. No, a prosím vás ještě, jak byste popsala tu rozvinutou ženu? No, tak to byste třeba vy poznal, ne, taky? Jako... Ne, ale mě to zajímá od vás. Jako... Abyste ji tak popsala. Tak je spojená se sebou, že jo, má rozvinutou intuici, je taková jako projevující se, nebojí se ve světě.
Mm-hmm. A když taky přijde do společnosti, tak jako, jak poznám takovou velmi dobře rozvinutou a úplně zavinutou, zataženou jako... Zatažená je ta mlčenlivá, stydlivá. Ne, tak některé ženy jsou introvertní, že jo? To, no neznamená, právě. To neznamená, že nejsou jako rozvinuté. No právě, no. Já myslím, že jako důležitý je být prostě v klidu a když přijde nějaký stres, tak ho nějak jako vydejchat. No a tak co jinýho s ním dělat taky, že jo? No, si musíte jako uvědomit, že tam je, že jo? Třeba když jsem šla sem, tak jsem taky si to jako uvědomila. No pokud... Jako, že sem jdete? No, že sem jdu a že třeba cítím jako nějaký jako... Stres, napětí. Trošku napětí, trošku vzrušení třeba. No to taky, jo, no. No to, pardon, vzrušení, jako, že tady bude publikum. Jakože, no, ale tak já si to tak užívám tady, to je příjemné. No to je krásný, tam, kde je publikum, tam je vždycky určitý napětí a vzrušení. No, i tady jako vzrušení. To setkání tady se všema. No, to jsou samý rozvinutý. A ty, co přišli malinko zavinutý, tak se teďko dorozvinuli. No tak je to hezký, ne? A máte nějaký recept takový velmi jednoduchý pro ženu, jak rychle rozvít muže, který se nečekaně zavinul? Najednou se vám zatáh, najednou. Tak to je lepší ho poslat někam jako do jeskyně, že ono mu pak bude... Jo, takhle. ...smutno třeba. Vypádni ty od kvetlotino. Ne, tak jako každý potřebuje, že jo, tu chvíli pro sebe a prostě když pak se ta žena s tím mužem oddělí, tak pak zase jako pocítí určitou přitažlivost, takže... No ona pocítí přitažlivost třeba úplně od jiného muže, ne, nebo... No, to se taky... A to vás může... rozesmává. No to se jako může stát, že jo, to se stává, no. To se stává. Tereza Tara! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.